Tak tady je vajíčko, ve kterém je malý embryo. Paní říkala, že je slepice, ale spíš to bude kachní vejce, protože má takový trošku jiný tvar. Takhle se to rozklepne. To mi moc nejde. A tady prostě jsou kousky už hotový embryo. No, ale chutná to strašně dobře. Takhle, když si vezmu to s kouskem toho, tak to chutná, jak kdyby to byly nějaký jatýrka s vajíčkem, nějaký prostě vnitřnosti s uvařeným vejcem. Je to fakt strašně dobrý, akorát jsem si to zapomněl posolit. Aha, tady ještě něco dalšího. Ještě tam můžeš ukázat, na jakém krásném místě to jí. Možná dobře, že to nevím.